Jaký to byl pro tebe zápas osobně? Asi plný emocí, bych řekl. Tak určitě to bylo plné emocí, ale já jsem se strašně na tenhle zápas těšil, protože jsem se vlastně po nějaké době vrátil semka na Slovácku, kde jsem vlastně působil od malička. Takže bohužel to skončilo tak, jak to skončilo. Samozřejmě jsme chtěli uhrát 3 body, co se nám nepovedlo, ale myslím si, že jsme předvedli dobrý výkon a že jsme vlastně předvedli, co umíme hrát. Byl lepší než v Kroměříži? Tak určitě logicky byl lepší než v Kroměříži. V Kroměříži se nám vlastně nepovedl od začátku ten zápas, ale to jsme hodili za hlavu, soustředili jsme se hlavně na dnešek, což bohužel výsledkově nevyšlo, ale jak říkám, předvedli jsme hodně dobrý výkon, akorát bez gólu. No. Právě bez gólu, ale tuto hry taky jste neměli moc, tak něco tam vždycky chybělo, ne, v tom finále. Tak musíme zlepšit tu finální, předfinální fázi. Na tom určitě budeme pracovat a něco málo jsme tam měli, bohužel jsme neproměnili, takže dopadlo to tak, jak to dopadlo. Musím se tam na Hoffyho faul, jak jste to viděl? Tak za mě červená karta. Bylo to vlastně, že jsme tam oba dva jako stejně, akorát Hoffy, jak vlastně trefil balon, tak zvedl nohu a jako nešťastně mě trefil. Bohužel, ale já mám celou nohu poškrábanou vlastně nateklo, takže bohužel za mě červená karta. No, to vypadalo, jestli ti úplně provlád, že to vypadalo na vážné zranění, neměl z obavy z počátku? Tak samozřejmě jsem měl strach trošku ze začátku, vlastně jak jsem cítil, kde mě trefil, zrovna na stejnou nohu, ale vím, že to bylo neumyslně, že to bylo prostě nešťastně, takže prostě takový je fotbal a jdeme dál. Ale když jsem se díval, že se ti vůbec neomluvil, nemrzelo to, nebo omluvil se ti? Tak jsou tyto zápasy, emoce, asi to úplně neřeším. Vy jste mohli mít dlouhou přesilovku, ale Jan Nasil udělal taky hloupost, tak bylo to důležité pro ten zápas, ovlivnilo to hodně. Tak samozřejmě bylo to důležité, kdyby asi ta červená z naší strany nepadla, tak jsme vlastně celý zápas v tlaku. A bohužel se tak stalo, takže pak vlastně to zase bylo vlastně vyrovnaný. A bohužel jsme nebyli vlastně tolik v tom tlaku, což když jsme měli vlastně o jednoho hráče víc. Pana, jedna věc, poprvé bez Marka Havlíka, překvapilo tě, se stala teda? Tak určitě mě to překvapilo, že Mara, že Havlas taková stálice tady, že jako nehraje. A vůbec jsem zrovna jediný hráč, u kterého bych to nečekal. Ale jako zajímavé rozhodnutí za mě. Tím líp pro nás. No, dal gól nakonec. Nakonec dal gól, ale tak samozřejmě. My jsme se soustředili hlavně na náš výkon a v celku bylo asi jedno, kdo tam bude hrát.